Ahoj všem, dneska je 14. června, je tu další závod Brdského poháru. Jsem v Chaloupkách, v úseku Hořovic, u Komárova. Je tady krásný krosový závod lesem, 7,5 km. Je to kolem Rybníka. Můžeme se podívat tady na mapě, kde jsme. Kolem tady vodní nádrže se běží lesem. To krásný závod počasí vyšlo, po deštík byl určitě v lese hodně bahna. Tak. Rezence tady v hostinci. Organizátor závodu. Přijde se na krásnou trať kolo bláta a sluníčka. Bláto bude, bláto. To je dobře. Bude to náročný. Účast bude letos veliká, přes 110 lidí dopředu přihlášených. Co ještě na místě někdo bude. A tady proti teda hostinci je opět cíl závodu, budeme dobíhat. A start je teda od hostince tady dole. Dneska bude změna, budu natáčet takhle z ruky. Ne na prudníku, jako minulé, to nebylo furt stejný. Takže start je tady, jak jsem říkal. Thank you.
nevím proč. Můžu poprosit. Vrátíme. Čipek. Měl jsi vždycky vrátit čipy, jo? Vždycky. Běhat se dá v každém věku, to je důkaz. Tak můj dnešní výkon 7,43 km. Čas 34,38 je lepší než loni o minutu určitě, tempo 4,40 super. Bylo to náročný, protože je horko, dusno. Bahno tam bylo. Teď by bylo nejlepší to osvěžit, možná půjdu do té nádrže. Tak a tady je známka, že to je drsný závod. Mám rozpárané tričko od plotu. V jedné zatáčce drátěnka pěkně ostrá, takže odneslo to jenom tričko, takže super. Ahoj. Aplaus. Jsem 28. Místo proteinové tyčinky máme guláš, jo? Je to dobrý, ne? Výborný. Horký, to je nejlepší. Krásné poháry si připravil. Každý jiný, koukám. Každý jiný a jeden krásnější než druhý. Blejská se tomu hezky. Jirko, tak čau. Mě se čo. Ahoj, děkujem, děkujem. Takže potles pro prvníci, účastníky, které můžete, ale nízkané, a tak tady můžeme přijít nějaký let. Mě si ty medaile prohoďte, jak ještě než pány pozvu dolů ze stupníku, tak tu máme ještě cenu pro nejstaršího účastníka, aby nám dlouho vydržel, to je pak Kněžourek, ještě jednou potlech, poprosím. Ještě pro média, prosím vás. Je potaz pro tyto dámy. Tak super, potles pro dámy. Už je tady, už je tady. Jo, už se dostal. Příští rok, vlastně super terén, super počasí, jako bylo dneska. 16. ročník, bude někdy v červnu, dáme to časy. Díky za účast, na to 15. užívači tady ještě případně restauraci, nebo záskalák, nebo cokoliv dalšího. Dneska neděle. Výborný závod, děkujeme pořadateli. To super. Další závod je příští týden v sobotu v Jincích. Uvidíme se tam. Odebírejte moje videa. To se příště. Ahoj.